Konečně nadešel čas, abych vám představil svůj projekt navýšení objemu Pionýra na 90 kubických centimetrů, který sebou přinesl spoustu překážek, spoustu problémů, které se muselo během toho samotného projektu řešit. A mnohdy jich fakt bylo tolik, že už jsem si říkal, že spousta lidí by se dávno na to vykašlala. Nicméně, já jsem prostě taková tvrdá hlava, která když si jednou vytyčí cíl, tak jde přímo za ním. A ono se to vyplatilo, i přesto, že tam fakt jako bylo spoustu těch překážek, tak po dvou letech jsem to dotáhl do zdárného konce, no a dneska už to mám složeno, otestováno a dokonce jsem natočil pro vás i nějakou videoukázku, takže můžete pohodnotit, jak to jezdí. Já myslím, že to je pecka, každopádně nebudem to protahovat a jdeme na to. Takže nevím, co sice na to z videa říkáte vy, nicméně já za sebe jsem velice spokojený, předčilo to všechna moje očekávání. A je to vlastně poprvé, co jsem si řekl, že Fichtl už více výkonu nepotřebuje. Jede to brutálně podle GPSky, co jsem měřil, je to aktuálně zpřevodováno na nějakých 85 km v hodině, ale to zrychlení je fakt jako mazec, je to tam hned. Budu řešit zpřevodování do rychla, ať to může fungovat nějakých 110 km v hodině, protože ten výkon tam na to určitě je. Každopádně, na první pohled to působí originálně, což bylo tak nějakým mým cílem, protože jsem chtěl, abych mohl jet na technickou do zahraničí, aby nebyl nikde žádný problém, což se myslím povedlo, jinak ten objem jsem dosáhnul zvětšením zdvihu a vrtání. Originální motor má zdvih 44 mm a vrtání 38, kdežto ten můj upravený 54 mm zdvih a 46 vrtání, takže samozřejmě musel jsem si navrhnout a vyrobit nový klikový hřídel, prodloužit vál, a tak dále, vyřešit tam jiné ojnice, spousta problémů. Každopádně podařilo se to pořešit a jenom takhle pro informaci, výroba nového klikového hřídele mě vyšla na nějakých 10 000 a bohužel, než se podařilo vyrobit jeden dobrý klikový hřídel, tak pět dalších se muselo vyhodit. Ta problematika byla na straně výroby, vždycky se tam něco dodrbalo, no to fakt jako je velice složité, protože musíte to správně navrhnout, spočítat vyvážení a tak dále. Následuje pak soustružení, teda následuje zvolení vhodného materiálu, který je určený k cementaci a následnému zaklení, nicméně ještě předtím se to musí vlastně vysoustružit, pak to jde frézovat, pak se to dá na to cementování a kalení, následuje broušení a až pak teprve lisování, takže spousta procesů, které musí projít, spoustu rukama a vždycky tam je ten problém, že se může něco podělat, co se i tak stalo. To samé bylo i u valců. Valce tím, že máme větší zdvih, tak se museli prodloužit. No a poté šli na obrobení. A minimální počet kusů, který se musel nechat obrábět, bylo 5 a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Prvních 5 kousků mi dodrbal frezař, takže se museli vyhodit. Takže znova nechat vyřezat prodloužení, znova vyrobit válce. Naštěstí na podruhé už mi to udělal dobře, všechno sedělo, ale pak bylo třeba vyrobit vložky.
cena nebo výrobní cena jedné vložky, to znamená s materiálem, soustružením a frézováním, vychází jenom na 3,5 tisíce. Nicméně zase to dopadlo tak, že se muselo vyrobit minimálně 10 kousků, než to bylo funkční. Naštěstí ale ta chyba byla z hlediska soustružení, že vždycky tam byla ta vložka o desetinku menší třeba, než jsem měl vyfrézovaný průměr ve válci, takže to bylo zachranitelné. Následující válce se pak vyrobily s menším vnitřním průměrem, aby byl zajištěný přesah. Krmeny Delortem 21 a co se týče vyfukových systémů, tak jsem vyzkoušel 5 druhů. Hele, v první řadě jsem to měl naladěné na originálním laufu, který je lehce provrtaný. Fungovalo to víceméně dobře v těch spodních a středních otáčkách, ale vršek byl poměrně omezený, takže nasledoval další originální vyfuk, tentokrát je už ale vykuchaný a s protikuželem vlastně od Romana Mahdala z Piokitu. Je to fajn věcička z toho hlediska, že vlastně máte zachovaný originální vzhled, ale přesto to zvýší ten potenciál motoru. Následoval další vyfuk od Frikulína, který mi vlastně zapůjčil na test, protože pro něho taky dělám 1,90 a musím říct, že fungoval velice, velice dobře v tom středním pásmu otáček. Za mě možná jeden z nejlepších vyfuků z hlediska cestování. Já sám osobně, pokud bych se vydal na nějaké další cesty z bagáží, určitě bych ho tam namontoval, protože to fungovalo perfektně. Bohužel ale neměl úplně dobrý vršek, tam to bylo trošičku vychcíplé, takže jsem vyzkoušel následující vyfuk, což byl můj vyfuk na ostré válce, upravený Haikon. Tady to byla úplně opačná situace, spodek střed vůbec nefungoval, ale nahoře, když to chytilo rapla, tak to fakt jako jelo brutálně. Nicméně z hlediska cestování to není úplně ideální, takže ho tam nebudu dávat. No a nakonec doposud to nejlepší, což byla německá sada od kluku z PZ Tuning, kterou mám aktuálně namontovanou na fichtlu. Hele, funguje perfektně. Sice to nemá spodek, ale od středu až nahoru je to štěkavé, krásně se to nechává vytáčet a neskutečně to sedí k dané charakteristice motoru. Samozřejmě jsou to moje pocity, ale mám v plánu za měsíc to vzít na brzdu se všemi laufy, otestovat, zjistit, jaký tam je průběh, jaká tam je výkonová křivka. Nicméně pocitově můžu říci, že to má tak trojnásobný výkon než originální Fichtel. Takže za mě určitě bomba. Každopádně dneska pro vás mám takovou speciální nabídku. Vždycky jsem vám říkal, že vlastně válce si dělám jenom pro sebe, maximálně pro blízké, ale tentokrát udělám změnu. Tím, že jsem musel vždycky nechat ve větším počtu kusů vyrobit ty válce, tak mi pár devadesátek zůstalo doma, to znamená celé 3 sady jsou dostupné a to samé platí i pro 70, mám tady další 2 sady. Takže pokud by někdo přemýšlel, že si chce na sezonu vylepšit fichtla, určitě mi neváhejte kontaktovat, ale počítejte s tím, že je to poměrně drahá sranda. Na druhou stranu je to absolutní pecka a tohle prostě nikdo nemá. Tak jo, borci, to bylo asi pro dnešní video všechno. Mějte se krásně a vidíme se zase někdy příště u další epizody. Čau.